Kubo, vítej na Kladně. Jak se těšíš na tuhle novou výzvu? Děkuju, tak určitě se těším. Je to po 5 letech změna vlastně a doufám, že to bude změna k dobrýmu a že to bude úspěšná sezona. Ty máš za sebou takovou průlomovou sezonu v Chomutově, kde se ti dařilo, tak jak na tohle to vzpomínáš? Tak byla to určitě skvělá sezona, vlastně první mezi chlapama. Dostal jsem hodně prostoru, hodně toho jsem tam odehrál na tom ledě, byl jsem za to neskutečně rád a doufám, že na to navážu tak nakladně. Zmiňoval jsi, že pro tebe je to změna prostředí po 5 letech. Jak k tomu třeba pomohlo to, že jste se tady sešli 3 z loňského chomutovského týmu? Tak to mi pomohlo hodně, já jsem rád, že tady jsou kluci se mnou, je to lepší k seznamování a tak. Se všemi pomůžou, Pytlák už tady byl dřív, takže ví, jak se tady co a jak děje. A nakonec náš chomutovský, jak někdo napsal, je to skvělý. Ty jsi ještě hodně mladý hráč, takže možná tě někteří fanoušci ještě nebudou znát, tak zkus trochu popsat ten svůj styl hry, v čem třeba vynikáš. Tak já si myslím, že mým úkolem bude asi defenzivní činnost. Rád útočím, rád střílím, tak uvidíme, no. Tomáš Pitule nám teďko prozradil, že ty studuješ vysokou školu, tak prozraď nám něco k tomuhle tomu, jak se vlastně k tomu dostal. U hokejistů to není úplně zvykem. Tak já studuju vlastně práva v Plzni a už od mala jsem chtěl být právník, protože se rád hádám s lidma, rád argumentuju. A dostal jsem se tam, tak jsem to zkusil, jestli to půjde dohromady, je to těžký, ale tak nějak se to dá.